Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás ze studia Kladno. Vedle mě sedí Martin Dukát. Martinku. Já vám přeju hezký večer, vážení přátelé. A dovolte, aby jsme tady společně přivítali Zdeňka Chytru z Německa s aktuálními informacemi. Takže dneska to bude trošku kratší. Bude to trochu kratší a to z toho důvodu, že ono je to tak, že když jsou problémy, tak se kupí. Takže dneska to bude 3/4 hodinovka, protože Zdenek nemá víc času. Zdenku, slyšíš nás? Tak, Soni, já vás zdravím s Martinem do studia, slyším vás velice dobře, slyším i po delší době zase posluchače Svobodného rádia a jsem moc rád, že jsem ve vysílání. Doufám, že se slyšíme dobře. Ano, slyšíme se výborně. Jinak technika funguje, tak doufejme, že i náplň bude adekvátní. Vážení posluchači, dnes se dozvíte aktuální informace, co se děje v Německu ohledně COVID-19 a další zajímavé věci, protože máme jenom 3/4 hodiny. Dávám slovo Zdenkovi a Zdenku, je to teď na tobě. Prosím. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer. To, co se teďkon odehrává v Německu, tak v podstatě nemá obdoby a tím myslím ten druhý lockdown, který tedy vláda německá nazývá lehkým lockdownem, tedy lehkým uzavřením, protože já jsem v českých médiích vůbec nenarazil na to, že by o tom někdo psal, ale když vlastně byl toto uzavření, tento lockdown vyhlášen, tak byl vyhlášen pouze paní Merkelovou, respektive její vládou, za samozřejmě spoluúčasti ministrů nebo předsedů vlád spolkových zemí, kde se o tom vůbec nedebatovalo, natož, aby se o tom hlasovalo, byl Bundestag. V podstatě Merkelová a spolková vláda obešly Bundestag, tedy německý parlament, a samovolně nebo sami od sebe si prostě nařídili tento lockdown. Je to něco podobného, jako kdyby Babiš s jeho vládou a řekněme s hejtmany krajů v České republice vyhlásili lockdown bez toho, aniž by se o tom diskutovalo ve Strakově akademii v parlamentu. Takže tohleto samozřejmě tady politicky a mediálně trošku otřáslo, protože na tohleto jednání nebo na tenhleten postup si nestěžovali jenom samozřejmě opoziční AFD, ale v podstatě se ozvali i nesouhlasný nebo řekněme dost kritický hlasy od dalších opozičních stran, dokonce i Zelení se k tomu nějak vyjádřili negativně. Zajímavý je, nebo takovou pikantností zůstává výrok Gaulanda, předsedy AFD, který prohlásil Merkelovu vládu za válečný kabinet. Takže proto. Ano, takže ono to připomíná, to je pravda. Je to de facto diktát. Diktát je to. Ano, je to v podstatě, připomíná to v podstatě diktát, de facto to diktát je, protože skutečně Merkelová si tady dělá úplně, řekněme, co chce a
ne všechny spolkové země nebo ne všichni ti premiéři spolkových zemí jsou tomu nakloněni, protože ve dvou spolkových zemích, já se teda omlouvám, já jsem to nenapsal, jo, ale vím, že byly dvě ty spolkové země, že ti ministři byli, že ti by, nebo ty premiéři, pardon, byli proti, a to z toho důvodu, že v podstatě u nich, řekněme, ta nakažlivost byla úplně na velice nízký úrovni. A oni nepochopili, proč nebo z jakého důvodu by měl v těchto dvou spolkových zemích být ten lockdown také zaveden. Paní Merkelová, a to se vracím právě k té retorice, na to tenkrát odpověděla, že jí to, že v podstatě jí nějaký argumenty moc nezajímají, protože když má být tedy lockdown a mají se zavést nařízení pro všechny, tak v rámci solidarity to mají akceptovat všechny spolkové země. Takže v podstatě, když teda má jít hospodářství a ekonomika do háje, tak v rámci solidarity se na tom mají tedy podílet všichni, když to převedu do srozumitelné řeči. Což je samozřejmě něco, co jako se spoustě lidem nelíbí. Je to taková mantra, kterou neustále omílají, neustále si berou slovo solidarita do svých nevymáchaných úst a mávají s tím jako zrovna jako se slovem demokracie. Je to v podstatě něco podobného. Ano. Oni vlastně si z toho vybrali jenom to, co potřebují, a zneužívají jak demokracii a slovo demokracie, tak i solidaritu. Takže to je jenom moje připomínka k tomu. Já tě nebudu dál už do toho tak skákat. Tak KLDR, tak víme, lidově demokratická, že jo? Ono to slovo demokracie prostě je to jenom slovo. Ten výklad, ten si každá země dělá nebo se ho vykládá po svém. Ono je to tak, že demokracie, slovo demokracie má jenom pouze jediný výraz, ale různými přívlastky, jako je třeba liberální demokracie, socialistická demokracie a další přívlastky vlastně demokracii totálně dehonestují a už se pak o žádnou demokracii nejedná. Ano, samozřejmě. No, tenhle ten druhý lockdown, tohle druhý uzavření, tak ono bude stát téměř 20 miliard euro a ohrožených je v současné době na 600 tisíc pracovních míst s tím, že samozřejmě ta hospodářská nebo ta ekonomická, ty ekonomické dopady, ty hospodářské dopady jsou v podstatě naprosto fatální pro některý odvětví. Já těsně předtím, než se vlastně ten lockdown vyhlásil tady v Německu, tak jsem se díval na zprávy na NTV, to je něco jako u nás ČT24. To běží furt 24 hodin dokola zprávy v televizi. A tam jasně bylo řečeno, že pokud ten lockdown skutečně udělají, tak přes 50% gastronomických podniků už neotevře, co zavřou. Jo? Takže a skutečně všecko napovídá tomu, nebo v podstatě už je téměř jistý, že to skutečně takhle dopadne. Bohužel ta gastronomie, hotely, můžeme do toho počítat i kulturu a tak dále, strašně na tom, asi tak jako v České republice, strašně na tom jako jsou byti, a jako polovina podniků v celém Německu je dost velký počet a 600 tisíc pracovních míst je teda pořádná rána. Já chci jenom
tady my se budeme taky bavit o volbách, prezidentských volbách v Americe, tak za doby týdlestý koronakrize Donald Trump dokázal vybudovat 650 tisíc nových pracovních míst. Merklový se podařilo 600 tisíc míst pracovních zlikvidovat. Já teď nebudu vůbec spekulovat o tom, jestli korona je nebo není, nebo jestli se na ní umírá tak, nebo neumírá, jestli je to chřipka, nebo jestli je to novej vir, protože já se teď bavím vysloveně o těch ekonomických dopadech a o tom, jaký ty nařízení, ty v podstatě ty dopady mají. Jenom chci tady ještě upozornit, že například ty restaurace, tak skutečně oni po tom prvním lockdownu investovali ty restauratéři obrovský peníze do vlastně do vlastně vybavení ano. A do i přestavby, můžeme říct, svých podniků tak, aby vyhovovali těm, řekněme, bezpečnostním kritériím. A v Německu se v podstatě nepotvrdilo, že by docházelo k přenosu toho koronaviru právě v restauračních zařízeních. Přesto ty restaurace zavřít musely. A znovu tady můžu vzpomenout taky jednu reportáž, kdy tuším, že v Hamburku si jeden majitel restaurace dokonce nechal instalovat do restaurace takový speciální vzduchový filtry. Ono to vypadá jak velký kamna, který v podstatě se používají k filtraci vzduchu na operačních sálech v nemocnicích například. Jo? Takže to jsou jenom takový, a to stálo několik desítek tisíc eur takovej přístroj. A přesto tyhle ty lidi vlastně přijdou úplně o všechno, protože i když se tady dostane nějaká určitá podpora těm podnikatelům, finanční kompenzace, tak to v žádném případě nepokryje v podstatě úplně všechny ty jejich náklady. Investice. A ty investice a prostě ty lidi samozřejmě zkrachujou. Jinak asi tak, jako v České republice, jsou tady relativně problémy i s tím, když lidi, co přišli o práci, tak se hlásí třeba na úřady práce. Všecko se dělá online a telefonicky. Někam se dovolat je docela řekněme, úspěch, když se člověku podaří. Ty procedury trvají relativně dlouho a řekněme, že ten systém je tady, docela přetížený. Takže to jenom vlastně k těm dopadům. A protože ty nařízení, které tady teda ve spojení s tou koronapandemií jsou, tak vyvolávají u velkého počtu lidí dost negativní reakce. Je to mnohem vyšší počet lidí, než je třeba počet lidí v České republice. Ano. Tak tady nejsou výjimky demonstrace. Jo? Nebo prostě shromáždění a nějaký tyhle ty projevy teda jako nesouhlasu. My tady o tom vůbec nevíme. To je jako zrníčko, to se dozvíme někde, prostě se o tom neinformuje, nehodí se to. No, já jsem na jedný takový demonstraci byl, já jsem ji přenášel přes Facebook tady v Berlíně. No. Bylo tam celkem dost lidí, ale já jsem tam přišel ve chvíli, kdy vlastně ti lidi se dávali jako na pochod, protože tady v Berlíně v té době, bylo to tuším před 14 dněma, nebo možná 3 neděle už to je. No, tak nějak. Tak tady v Berlíně byl zrovna v tu dobu
se sjeli z WHO lidi a byla tady nějaká konference z WHO. A samozřejmě při té příležitosti tady Querdenker, to je to uskupení, který tady vlastně, řekněme, v největším jako pořádá tyhle ty protestní akce, tak ti teda uspořádali další demonstraci tady v Berlíně a já jsem tam teda přišel ve chvíli, kdy v podstatě tam byla dost nepřehledná situace, protože policie pustila na ten pochod z toho Alexanderplatz vlastně před to místo, kde probíhala ta konference zhruba polovinu lidí. A druhou polovinu oni na tom Alexanderplatzu vlastně jako oddělili policejním kordonem a potom vlastně ten zbytek těch lidí, co tam zůstal na tom Alexanderplatzu, tak oni dál oddělovali do menších skupin a ty skupiny jako rozpouštěli, rozháněli je. Jo? Ano. Takže já jsem potom se v podstatě už nedostal k tomu průvodu zpátky, protože to bylo tak nepřehledné, že já jsem ani nevěděl, že se jim vlastně ty půlce povedlo jako jít ten pochod. To bylo o štěstí těch lidí, kteří se dostali do toho správného proudu a kteří mohli jít, ale ty ostatní de facto byli odříznutý. Zdenku, já jsem se chtěla zeptat, měl tam vystoupit taky Robert Kennedy, nejmladší. Víš on o tom něco? Byl, on tady byl, ale ten tady byl v létě, když to jsem byl na té demonstraci, ten tady byl v létě a pardon, a skutečně měl tady projev, no a hovořil takovou ostrou retorikou samozřejmě proti Gatesovi, proti téhle farmaceutický lobby a v souvislosti s tím, jak prostě vydělávají na těchto z těch krizích obrovský peníze, takže a že si na to mají lidi dávat jako pozor. Takže ten tady byl, ale nevím, jestli byl na téhle demonstraci před těma necelýma třema nedělema. Vím, že tady byl v tom v září, to by jo, díky. Konec srpna, v září. No, ale co jsem chtěl říct, tak teďkon o víkendu byla obrovská demonstrace, ta byla v Lipsku, tam bylo kolem 40 tisíc lidí a tam byla zajímavá jedna věc. Ono to běželo i tady v německých médiích. Přenášela to Russia Today, ano. Německá, tady jako přes internet, ale jak říkám, druhý den se to dostalo i do německých médií, myslím, že i na veřejnoprávní ARD ve zprávách to bylo. Těm se povedla jedna taková velice zajímavá věc. Oni v podstatě, těch lidí v tom Lipsku bylo hodně. Samozřejmě, že to byly, jak se říká v médiích, odpírači roušek. Jo, je pravda, že tam byla hlava na hlavě ano. A moc se jako nezakrývali nic. Oni média s některými udělali i rozhovory. Tam třeba jedna paní říkala, že ona se vůbec nebojí, že by se nakazila koronavirem. Že její to, že jako v podstatě ona má nulovej strach z toho. Nicméně tam bylo důležitý, nebo tam je zásadní ta skutečnost, že ono proběhla to shromáždění na nějakém tom místě, na nějakém tom náměstí ano. A potom byl pochod. A v podstatě ta demonstrace byla tak, jak už to klasicky bývá, zrušená, protože tam nebyly dodržený, že jo, ty různý nařízení jako roušky a rozestupy a tak dále. Ale ty lidi se nerozešli. Policie proti ním nezasáhla a dokonce v podstatě všichni se vydali na ten pochod a ta demonstrace skončila až někdy
jako v pozdnějších večerních hodinách, kdy se teprve lidi úplně v klidu rozešli. Jo. A druhý den vlastně v tom mainstreamu potom zazněly zprávy, kde teda mluvil Jens Spahn, to je tady minister zdravotnictví, a mluvil tady, slyšel jsem tuším i Heiko Maase a další tyhle ty vládní činitele, jak to strašně kritizovali a jak těm lidem vysloveně předhazovali, že díky nim se zaplnějí teď nemocnice a budou umírat lidi, a to no prostě úplně něco jako neskutečného. Jo? Zase prostě úplně přitažený za vlasy z druhé strany. A přitom nemocnice tady vůbec připlněný nejsou v Německu. Nebyly při první tý takzvaný koronavlně a nejsou ani teďkon při tý takzvaný druhý koronavlně. Jo? To jenom, aby jsme si to vyjasnili. Takže jako strhla se proti tomu obrovská kritika. Hlavně kritiku si odnesli lipští policisté, protože oni nerozehnali tu demonstraci. A v podstatě tuším, že to byl Heiko Maas, jestli se nemýlím, tak ten dokonce prohlásil v televizi, že to bylo naprostý selhání státu, to, co se v tom Lipsku stalo, a to, že teda jako ta policie nekonala. Takže tady je přesně vidět, že se jim to trošičku vymyká z rukou. Ono totiž to těch lidí tam bylo tolik, ono 40 tisíc lidí, není žádná hrstka, a ono jich tam bylo tolik, že prostě za prvý ty policejní kapacity by na to nestačily, ty, který tam byly, aby tu demonstraci rozehnali. A za druhý, kdyby se o něco takového policisté pokusili, tak by tam došlo k panice a ty lidi by se tam mezi sebou mohli třeba ušlapat, nebo by tam mohlo dojít k obrovským jako zraněním a klidně i ztrátům na životech. Jo? Mm-hmm. Takže tady na tom je krásně vidět, že čím víc lidí jde prostě někam na protest, tak tím jsou ve větší výhodě, protože tím je potom těžší je samozřejmě nějakým způsobem rozehnat. A v tom Lipsku se jim povedlo těm lidem. Já teďko nechci říkat, že to bylo správně nebo to bylo špatně. To ať si každej uzná za vhodný sám. Já tady jenom chci říct, že ať už se jde protestovat proti čemukoliv, tak, že se to dá ustát až do konce, i když se to zakáže, ne, že bych někoho chtěl navádět, protože prostě je to daný tím množstvím, jo, těch lidí. Takže tady potom i právě od těch demonstrantů některých, kteří mluvili do televize, tak tam lidi i ty policisty chválili, že policisté se zachovali jako slušně, solidně a že to jako proběhlo v klidu. Co pak bude Heiko Maas dělat teď, když teda má takhle neposlušný zaměstnance? No, tak nebude je měnit nahoru, třeba za muslimy. Ono tohle to je samozřejmě otázkou každý spolkový země. Jo? Třeba v Bavorsku, tam se nesmí demonstrovat vůbec, protože bavorská vláda ty demonstrace úplně zrušila. Jo? Kdežto právě třeba v tom Sasku, tak tam mají zase trošku jiný pravidla. Jo? Ono to není tak jednoduchý, tady prostě něco centrálně nařídit jen tak, nebo centrálně vlastně řídit celý Německo jako jednotně, protože ty spolky, nebo ty spolkové republiky, oni mají svoje vlastní předpisy, svoje vlastní některé zákony, takže proto já trošku se vždycky ostýchám odpovídat na otázky, a co na to Němci a jak to vypadá v Německu, jo. Mm-hmm. Protože ono to jinak vypadá v Sasku a jinak to vypadá opravdu v tom Bavorsku. Ono se to nedá takhle jednoduše na to odpovědět.
Určitě. Velkou roli hraje, v jaké spolkové zemi se nachází lidé, jaké tam mají nařízení, přesně jak jsi to říkal. Já se zeptám Zdenku ještě k tomu, že hrozí teda, že Německo bude mít tak vysokou nezaměstnanost, že přijde 600 tisíc lidí o práci. Nevidíš tam souvislost jak s volbami v Americe s tím podvodem, protože já to vidím jako podvod, podvodní volby a konec demokracie v případě, že by byl inaugurován Biden, a s tím, co je připravováno globalisty, a sice velký reset, kdy všichni, včetně Merkelové, která je v tom zainteresovaná, jestli už tohle to, co ona dělá, jestli je to právě v rámci toho připravovaného velkého resetu, který má začít příští rok v únoru. Tak ano, samozřejmě já o tom velkém resetu vím, o té schůzce v Davosu, o tom Světovém ekonomickém fóru a tak dále. Já jsem o tom chtěl mluvit dneska, ale protože mám právě krátký čas, ano. Tak si to necháme právě na příště, na celý vysílání, protože ono je to relativně komplikovaný. Ano. Nebo takhle zkomplikovaný. Ono je to hodně informací a je potřeba víc času na to, aby to člověk jako střebával. Ale samozřejmě, protože ta ekonomika, globální ekonomika teďkon myslím, je naprosto na hranici, je to neúnosný a je tady potřeba zavést, řekněme, nový pravidla a novej pořádek. Jo. Já jenom zmíním, že v tom Davosu například se domluvili na tom, že ty pravidla ekonomické, které oni nastaví, tak mají platit na 150 let. Jo. Ten model má být nastavený na 150 let. Samozřejmě ono to úzce souvisí i s plněním agendy pro udržitelný rozvoj, agendy 2030, kde já znovu opakuju a budu o tom mluvit teď hodně často, kterou Česká republika přijala v roce 2015 za vlády socialisty Sobotky a která v podstatě nás zavázala k plnění takových věcí, jako je Green Deal, jako jsou tyhle ty úplně nesmyslné ekologické záležitosti. Je tam v tom i ta migrace, v tom je i gender, v tom je prostě úplně všechno zahrnuté. Všechny tyhle ty, řekněme, zvrácenosti. Neomarxistický socialistický zvrácenosti, tak jsou toho součástí. A já o tom budu mluvit už úplně otevřeně, tak jak jsem to teďko nazval, protože je spousta lidí, který prostě nechápou, o co tady jde. Někteří vidí jenom, že je problém s migrací. Někteří vidí, že je jenom nějaký ekonomický problém. Někteří vidí, že ty ekologické nesmysly, to CO2, ty uhlíkový, tyhle ty kraviny do roku 2030 a podobně, to snižování emisí. Někteří vidí zase jenom, že by se tady mělo strašně jako podporovat LGBT a sňatky teda homosexuál, jakože to je strašně teďkon in. Jo. Ale ono je to všechno součástí jednoho obrovského balíku. A ten balík prostě nese to jméno Agenda pro udržitelný rozvoj 2030. Jo? A já jsem o tom kdysi mluvil už i na, řekněme, nějakých těch besedách, co jsem jezdíval, protože samozřejmě pod to spadaly různý mezinárodní smlouvy, které se připravovaly, pak se nakonec neprošly, teda jako byl Dublin 4, protože oni samozřejmě, nebo globální pakty a tak dále, oni na to samozřejmě odkazují, jo? Jistě. A to nejsou žádný výmysly nebo nesmysly, prostě to je realita a je to dokonce realita, ve které žijeme. Proto v těch amerických volbách bylo potřeba dosadit tu Kamalu Harris, já to budu říkat česky Kamalu Harrisovou,
protože tahle ta komunistická feministka v podstatě je důležitá pro protlačení těch cílů nejenom z té agendy pro udržitelný rozvoj, jo, ale právě tam jde hlavně o ten Davos a o ten velký restart. Mm-hmm, ano. O nahrazení Bidena ve funkci, protože víme, že Biden je dementní, a tak on se vlastně proto také ho demokrati nechali zvolit, nebo dělali všechno pro to, aby byl zvolen, protože já ještě pořád doufám, že dojde k nápravě a že spravedlnost bude navrch a že to dobře dopadne, protože ty ďábelský plány prostě nesmějí projít, takže doufám, že v Americe bude dost zdravého rozumu u kompetentních lidí, kteří budou rozhodovat nakonec o těch volbách. Tak asi takhle, jo, Zdenku? Tak ono tady v Německu, co se vlastně strhlo kolem těch voleb, myslím teďko v mediálním prostoru, tak to je něco nevídaného, protože to, jestliže český média, ať už veřejnoprávní, nebo teda víc ty mainstreamový, ať už plivali po Trumpovi, tak teda ty německý, ty po něm přímo zvraceli. Mm-hmm. Ty Trumpa úplně nenávidějí bytostně, proto Angela Merkelová dostala ten politický orgasmus, když teda CNN, ABC a další vlastně média vyhlásila ve Spojených státech prezidentem Joe Bidena. Protože Joe Biden samozřejmě zase rozjede to, co se Trumpovi za ty 4 roky poslední, který byl v tom úřadě, podařilo velice zbrzdit. Jo? A my si nemusíme moc vykládat tady, co on zbrzdil. On prostě zbrzdil tuhletu liberální progresivistickou progresi, která má z těch Spojených států neuvěřitelně obrovský vliv i na tu Evropu. Já se znova vrátím teďkon k reakcím lidí, ano. Protože ať už tady v Německu, ale víc v Čechách, já si všímám hodně komentářů lidí, který říkají, co mě co zajímá, a říkají to i někteří politici, co mě co zajímá, co bude v Americe, to je mi úplně jedno, mě zajímá to, co je tady doma. Jenomže tohle, my už nežijeme v době nějakého sebeuzavření. My jsme součástí toho globálního světa. A to, co se stane v Americe, a kdo tam vyhraje volby, tak se odrazí nejenom politicky, i ekonomicky a samozřejmě i dále, i na tom dění u nás. A já jenom tady chci zdůraznit a chci varovat před jednou věcí. Pokud se ten Biden udrží a v podstatě, protože ty volby ještě pořád nejsou, ty ještě nejsou pořád dokončeny, jo? Tak, ale pokud ten Biden se tam udrží, tak my můžeme počítat s tím, že se do Sorosových neziskovek začnou lejt obrovský peníze. Že se tady začne velice agresivním a řeknu i brutálním způsobem potírat názorová opozice a že tady ty neziskovky dostanou obrovskou moc díky těm penězům, který dostanou, a samozřejmě oni si i prohloubí ten politický vliv, ať už je to tady v Německu nebo v České republice, který budou protlačovat tu svoji agendu. A teď je úplně jedno, jestli jde o feministický neziskovky nebo o uprchlický neziskovky nebo o jakýkoliv jiný. Tady jde prostě o to posílení toho obrovského vlivu. A my víme, že v tom Davosu byl právě i Soros, byl tam i Gates například. Takže my víme,
to propojení. A tohleto, to bude obrovský problém. Takže ty volby v tom USA, ten, kdo tam vyhraje ty prezidentské volby, jsou velice důležitý i pro celou Evropu. Ne, že nejsou. Oni jsou a tyhle ty volby jsou dokonce vůbec nejzásadnější v celé naší historii, co my jsme zatím, nebo aspoň lidi v mém věku, zažili. Protože tady se teďkon rozhodne právě na té americké půdě o tom, kam celá Evropa bude směřovat. Přesně tak, si to řekl velmi správně. Jde tady skutečně o náš budoucí vývoj, na směřování, a já se divím, že jsou lidi, kteří jsou postiženi slepotou a nejsou schopní ten kontext vnímat. Oni nejsou schopní ho vnímat, protože ono je to tak, že spousta lidí se moc o, řekněme, o politický dění nezajímá. Oni se nezajímají o domácí politický dění, natož aby se zajímali o to globální nebo o tu zahraniční politiku, jo. A samozřejmě oni pobírají jenom ty zprávy, takový ty povrchní, a na základě těch si budujou svoje vlastní veřejné mínění. Na tom není nic zvláštního, to prostě takhle u drtivý většiny lidí funguje. Protože ty lidi se nezajímají a ty lidi mají prostě to svoje, jak se říká. Ale v momentě, kdy začnou přicházet o peníze a o svoje, o svůj sociální standard nějaký, tak teprve pak se začnou zajímat. Ano, a ta doba ano. Přijde velice brzy. Ano, je to pravda, protože už i tady se nechávají slyšet, že zbytečně, kolik je tady hospod, to je něco podobného jako v Německu, že stravovacích zařízení je zbytečně mnoho, že stačí polovina. A víš, lidé, přestože tady jsou tady ty náznaky a že se to třeba někomu nelíbí a protestují, a to je teda tak všechno, tak zatím prostě doufají všichni, že se nějakým způsobem vymarodějí lidi a to, a že zase se vrátí k zemi takový návrat k tomu, co bylo před koronavirem, a vůbec si neuvědomují, že prostě to už nikdy nebude takové, jako to bylo před rokem. Jenom pan... Ne, nikdy. Nikdy. Ano. Nikdy. Jenom já tím... se omlouvám, já jsem si ještě vzpomněl na jednu věc. Ano. Na jednu věc, co říkala teďkon Merklová. Včera tuším řekla, že roušky minimálně do roku 2022 lidi tady v Německu nesundají. Oni samozřejmě čekají na tu vakcínu, a když už mluvíme o té vakcíně, tak RT Deutsch přinesla naprosto úžasnou zprávu, kde já jsem se teda musel smát, až jsem se za břicho popadal, i když v dnešní situaci to moc k smíchu není, ale v tom kontextu mi to přišlo prostě úplně neuvěřitelně zábavný, protože Izrael, prosím pěkně, no. Izraelské nemocnice začaly skupovat nebo nakupovat ruskou vakcínu proti koronaviru Sputnik 5. Ano. Jo? Takže Izrael, ten si teďko nenakoupí z Ruska vakcíny, který asi teda z největší pravděpodobností fungujou, protože pochybuju, že by Izrael asi kupoval něco, co nefunguje. Ale my musíme počkat, protože jsme centrálně řízený Evropskou unii a ta rozhodne, jaký my vakcíny můžeme koupit nebo nemůžeme koupit. Takže my teďkon tady ještě budeme se řídit teda Evropskou komisí a Evropskou unii potažmo, a budeme tady čekat teda na ty vakcíny, aby až nám laskavě dovolej je teda jako nakoupit. Takže tím samozřejmě nechci jako říkat, že by jsem kupoval vakcíny z Ruska, Sputnik 5, oni tam mají dvě vakcíny, ta druhá je založena na trošku jiném principu, na nějakých bílkovinách, nebo co, na to teď nemáme čas. A není to ani podstatný,
ale tahle ta informace byla pro mě docela dost úsměvná, musím říct. Ano, Zdenku, Viktor Orbán v Maďarsku má zájem o Sputnik 5 a chtějí to nakoupit, takže se dostal do sporu s Evropskou komisí, protože Evropská komise investovala obrovské peníze do dvou nadnárodních korporací zabývající se právě výzkumem léčiv a výrobou tady toho té vakcíny. Takže je to takové, že víme, že Evropská unie podporuje nadnárodní korporace a nemá zájem, aby se nakupovaly vakcíny v Rusku, takže tam byly různé výmluvy, že se to musí ještě ověřit a tak dále, ale vypadá to, že skutečně Maďarsko nakoupí vakcínu v Rusku. Oni dneska přišli s tím, že vlastně ve spolupráci USA a Německa vyvinuli nějakou vakcínu, která má údajně 90% úspěšnost, jak je to strašně super. Mohl by si pan Gates vyzkoušet na sobě, že? No, takže Zdenku, máme ještě 4 minuty, jsou tvoje. Jo, dobře. Já jenom teda chci teďkon ještě na závěr říct, že ty volby ve Spojených státech nejsou uzavřený, protože ty uzavřou až soudy a americký ministr spravedlnosti Barr, tedy on se jmenuje tak Barr se dvěma R, tak nechal otevřít tedy to vyšetřování těch možných podvodů, volebních podvodů, takže uvidíme, jak to dopadne. Nicméně dneska Donald Trump na Twitteru napsal, že we will win, my vyhrajeme, takže uvidíme. Uvidíme, ještě se to může pěkně všecko zvrátit, konec konců v Americe není nic neobvyklého, že tam dochází k obrovským zvratům. A já řeknu zcela otevřeně, že já si přeju, aby se to zvrátilo ku dobru prezidenta Donalda Trumpa. Určitě, já si myslím, že taky, že Donald Trump to nenechává jako na náhodu. On prostě dělá takové věci, že si vyměnil ministra obrany, protože tam chtěl mít svého člověka. Místo Marka Espera je tam v současné době Chris Miller. Tak jenom tak na okraj, že myslím, že prezident několik dní po volbách, když udělá takovouhle věc, tak to vypovídá o tom, že se něco chystá, ale hlavně i ta celková situace je nebezpečná, my se obáváme, protože samozřejmě ten tlak na toho Donalda Trumpa s použitím čehokoliv, vidíme tu nenávist, jaká tam je ze strany příznivců demokratů, tak to na člověka prostě to vzbuzuje hrůzu, co jako dělají. Takže tak to už nejsou demokrati, to už jsou socialisti, všechno. Protože to smíšno, to myšlení prostě přišlo do toho. On to řekl Trump moc správně, když těsně před zahájením voleb řekl, kdo volí Bidena, volí socialismus. A on věděl, proč to říká. A samozřejmě tyhle ty ultralevicové uskupení jako Black Lives Matters a já nevím, Antifa, tyhle ty další, co tam dělali vlastně ten šílený bordel po té Americe, tak to jako to nemá a nemělo nikdy na světě obdoby, a nebo v civilizovaném světě, myslím. Určitě. A tohle je práce právě těch takzvaných demokratů. No, takže držíme palce Donaldu Trumpovi, aby se skutečně domohl svého práva, protože je spousta videí, kde vidíte, jak nacházejí vyhozené lístky v polích a kde fundovaní lidé se vyjadřují k tomu, jakým způsobem vlastně docházelo k tomu, že tam byly na černo připisovaný jenom lístky pro jednoho kandidáta. Dokonce to bylo v nějakém období jenom 100%. Naprosto to vypovídá o tom, že to bylo zmanipulované. Tak je to těžká situace, ale říkám, naděje umírá poslední. Tak ono samozřejmě tam nejde jenom o tohle, co zaškrtávání lístku, tam jde,
tam jde o ten software, který přepisoval ty hlasy Bidenovi, tam jde o například český média, ale i ty německé říkají, nejsou žádný důkazy, nejsou vůbec žádný důkazy, ale přitom důkazy jsou, když zastavili to auto poštovní, který vezlo vlastně celý ten nákladák volebních lístků do Kanady, že jo? Cítli je na kanadských hranicích. Takže tam toho je spousta a ty soudy se teď tomu budou věnovat. A budou to všechno prošetřovat. A svědci, uvidíme, necháme se překvapit. Ano, svědci jsou. Zdenko, protože máme 45. minutu a ty máš ještě velmi důležitý program, takže budeme muset končit. Ano. Já tě poprosím, kdyby si slíbil našim posluchačům, že zase brzy u nás vystoupíš, máme tě rádi a tvoje informace jsou velice důležité. Takže já doufám, že co nejdříve se tady opět uslyšíme na Svobodném rádiu s velmi důležitými a fundovanými informacemi, které přinášíš. Takže ode mě je to všechno. Já ti děkuji mnohokrát za tvůj čas a přeju ti, aby ti všechno dobře dopadlo. Vážení posluchači, od nás je to ze studia Kladno zatím všechno. Bohužel máme takovou situaci, že Vladimír Kapal stále ještě není schopen vysílat, ale pracujeme na tom, aby to bylo v pohodě a víte, ono je to takové, já vždycky říkám, ale zítra už to bude dobrý, ale ono se to nedá odhadnout. Bohužel ta křivka tam, taková ta perioda se tam prostě tak střídá, že někdy má nechutenství a takové. Já bych to, jasně, já si myslím, že se to v dobré obrátí a určitě. Já myslím, že to, o ty pořady nepřijdete, zajímavé, takže já se s tebou rozloučím. Zdenku, měj se moc pěkně. Já se s vámi loučím taky. Loučím se i s posluchači. Omlouvám se za to, že to je dneska takhle krátký, ale na příště si připravím ten Davos, ten velký restart a budeme se o tom bavit, protože to je velice závažný téma a je to téma, který nás v podstatě bude provázet potom, si myslím, hodně dlouhou dobu. Dobře, takže my se těšíme na další setkání. Měj se moc fajn a mějte se krásně. Ahoj taky. Takže asi takhle. Mějte se hezky. Mějte se moc fajn, vážení posluchači, a doufám, že se brzy uslyšíme. Naslyšenou. Naslyšenou.